Tamhle jsem viděl černou siluetu osoby a najednou zmizela. Zhruba tamhle v těch místech. Jakoby mi to chtělo něco říct nebo naznačit, ale pak to hned prostě zmizelo. Ty vole, to bylo pěkně hnusné. A kde je? Ty pičo! Co to je? To si děláš prdel, vole, ta větev prostě spadla. Ta větev prostě spadla sama od sebe. OK, dobře, tak... Tak prostě asi spadla jenom tak, no. Se může stát, že? Ty vole, co? Ej, však ona se hýbe pořád. Tak, teď jsem posraný, ty vole, teď jsem posraný. Co to sakra je, hej? Co to sakra je? Jak by někdo tady prostě takhle držel a hýbal s ní. A hej, viděli jste, že ta... Oh shit! Tak, teď to jde vidět, hej, teď to jde vidět, hej. Tady prostě nikdo není. Co se to tady děje? Tyhle. Co to je za les, tady toto? Počkej. Co si děláš prdel? Ej! Co tam vzadu je? To bílé. To je nějaký kus látky nebo něco, hej? Nebo já nevím, jestli... No. To není látka, to je papír, ty vole. To je rulička papíru. Děláš si prdel. Kam, hej, to je vzkaz. To je nějaký vzkaz, ty vole. To si děláš prdel, to je nějaký... OK, jdem se na to podívat. Ty vole. Na hovno to jednou rukou. Je tam fakt něco napsané. Okay. Sakra. Kmotr Don Salieri. Kmotr, sleduj ho na TikToku, pokud nebudeš litovat. Ty pičo. Tak to radši budu sledovat Kmotra, hej. Lidi, sledujte Kmotra. Ty vole, sleduj Kmotra na TikToku, nebo budeš litovat. Kmotr.